dál, tak jsme tady ve finále Ligure, kam jsme vyrazili s klukama z Ore MTB Racing týmu jako rozježení před mistrovstvím Evropy, který nás čeká za týden v Portugalsku. A je to super průprava a je tady kopec randy, tady krásně, takže vy se na to s náma pojďte podívat.